večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já nevím, jestli jste si taky všimli, nebo se zvýšenou pozorností sledovali, co prostoru zaujalo v českých médiích to gesto pana Topolánka s tím prstem. Nevím, že to bylo v novinách, v televizi, ale teď prý to řeší imunitní výbor a ještě neví, co s tím, a možná to bude řešit ústavní soud a do Štrasburku možná s tím někdo dorazí. A já jsem si říkal, to je zajímavý, co prostoru se tomu věnuje, ale tak dobře. A na druhou stranu proti tomu se objevila novinka teďko, takový nový seriál televizní Gripeny. To bude možná politická reality show. A tu objevila ale celou korupční aféru v Česku, švédská veřejnoprávní, opakují veřejnoprávní televize. Švédská. Jak se možná korumpovalo v Česku? Objevila švédská veřejnoprávní televize. A já se ptám, a co vy, kluci, holky, novináři tady, televize? Jo, my jedeme tohle, že jo? Tak proto to je možná, jak to je. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, tady je prozkoumáno, že mezi kolegy platí takzvaně Amorův zákon, to prý každých 7 let na pracovišti získáte novýho sexuálního přítele nebo přítelkyni. Čili my, co jsme nebyli nikdy zaměstnaní, například já jsem přišel zhruba o 4 sexuální partnery, až 5. Manžela sežral hrozniš, lhala žena. Ale polehčující okolnosti jemu se nestalo nic, ona jenom chtěla sehnat nějak prachy, no. Mátový čaj může omezit růst chlupů u žen. U mužů obráceně, proto já piju mátu pořád. A tohle je zajímavý, prosím vás, podle ankety nejodpornější zápach vydávají popelnice. No tak to celkem není takový překvapení, bych řekl. Ale ta tabulka toho, jak co smrdí, je zajímavá především proto, že na 5. místě jsou osvěžovače vzduchu. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Taťána Vilhelmová. Udělali takový trošku velkolepý to antré. Bylo vidět, že vy si umíte na potles počkat. Já jsem strašně dlouho nestála na jevišti. No, já jsem si říkal, že jsi taková nenažraná. Já jsem si říkal, jak vám jako naznačí, že bychom si šli sednout na chvíli. Ještě druhý, kdo tady takhle postává tradičně dlouho, je pan kníže Karel Schwarzenberg. To je v pořádku. Ten považuje za nezdvořilé si sednout, dokud lidé tleskají. No, ale... Takže vzniká krizová situace, jestli se sem vůbec dostaneme, protože lidi tleskají, dokud tam pan Schwarzenberg stojí. Že? Ale takový jako herečka, chápu, jste si malinko ďobla toho potlesku, že jo, to je to naše všechno. No ale tak vy teď máte takovou malinkou přestávku, pokud jde o divadlo? O divadlo, ano. Kvůli miminku? Ano. Kolik je miminku teď? A rok a 3 měsíce. Rok a 3 měsíce, takže brzy už asi začnete hrát, ne? No jestli nepřijde další miminko, tak jo. Jo takhle. Čili kdyby bylo další miminko, tak je zase ta přestávka. No a vy jste tenhle typ, že byste klidně si teď udělal jako další přestávku na miminka? Ale tak. Jako proč ne? Začal vás to bavit nějak? No on se trošku ten Fanda, on se jmenuje Fanda, nudí. Jo, on se nudí. On se nudí. Jak to poznáte u tak malýho dítěte? No, on, když přijde někam na písek nebo do nějakého dětského klubu nebo tak, tak je úplně nadržený na ty děti. Tak jsem si říkala, že... No počkejte, nadržený, jak se to projevuje? Mluvíte se zkušeným otcem, čili já vám můžu hodně poradit. No, jak se projevuje to, že je nadržený na děti? Prostě se rozeběhne a začne no. Jako ty děti líbat, objímat. Jste si jistá, že líbá, objímá? Líbá, objímá, dokonce je povalí na zem, válí se po nich. Jo. Hm? A to dělá každý den? No tak každý den s ním nemám tu sílu jít mezi ty děti. Jo, tak ale... se bojíte těch objímaček, tak s ním radši nejdete, jo? Někdy pošlu manžela. Čili myslíte, že kdybyste měli doma druhý, takže se vyobjímá na tom sourozenci a venku, že bude klidnější? Jako? No. No nemusí to tak být. On mu ten bratříček třeba nebo sestřička nebudou tak chutnat jako ty venku, čili on bude doma pořád znuděný a venku bude...
ne, si myslím, myslíte, že ne. Že ne? No, Taťáno, tak jeďte, já rozlišu herce na takové dvě základní kategorie. Jedna je ty soustředěný, svědomitý, a pak jsou takový ty, co bych řekl, že se k tomu dostanou tak trošku, skoro bych řekl, náhodou, a tam bych si s dovolením zařadil vás, i když jste studovala konzervatoř, jo. A nepůsobila jste na mě někdy takovým tím snaživým, soustředěným dojmem, nebo jak se někdy v hantýrce říká, těch žroutů. A vy jste to ani nedodělala, tu konzervatořce. A co jste provedla, nebo co? Oni tam nechají vystudovat snad každýho, než už tam jako ho vezmou. Oni by mě nechali, ale já jsem už začala jako pracovat, takže jsem tam chodila strašně málo. Jo, to, no jo, to je jasný. Čili jako, že už jste točila něco a hrála. Už jsem točila a pak jsem hrála i v divadle. A pak jsem koukala, to bylo velmi zajímavé, vy jste hrála v divadle snad dokonce, nebo mě opravte, jak to bylo. A vy jste hostovala v divadle a zároveň jste chodila tančit do diskoklubu, že? No. To je dobrý to. No, tak. A to jste hostovala v Národním, nebo? To jsem hostovala v Národním. Čili z Národního rovnou do diskáče. Do radosti. Pěkný. Do radosti dokonce, no tak to je dobrý. Čili tam jste jako, a tam jste hrála co? Višňový sad. Višňový sad. A pak jste šla do elektronického sadu. Jo? A vy jste tam tančila co, takovou tu disco tanečnici? No jako go-go tanečnici, no. Go-go tanečnici. Roztancovávačku. Roztancovávačku. A to vás bavilo? To mě bavilo. A to je zajímavý, to Národní a go-go tanečnice. No já jsem vlastně v té době brala to Národní, jako, že teda si mě vybrali, že jako se tomu jako chci věnovat, takže tam budu chodit, jo. Ale vlastně mě víc v té době bavilo chodit do té radosti. Go. No a když takhle hrajete, podíváme se na takovou ukázku, jednu my tady máme, ta se mi zdá zajímavá, z jedné vašich už mě nevládáš, že už mě nemiluješ. Sáv na tom stroji a poslouchej mě. Tak řekni, miluješ mě? Miluješ mě? No tak jo, dobře, tak já se tě taky odnaučím milovat. No to vezme trochu času, ale dokážu to. Co? Ne! Ne! Tohle všechno je kvůli se, viď? Já jsem pro tebe přestupní stanice, viď? Takový měký tě sto, viď? Tohle smrtelně vážné! Smrtelně vážné! Ale jak se vám hraje třeba s tím Trojanem? No je on normální? Co? Není, no, není. Není, že? Ne, ne, ale to kouká, to už žádný hraní není, tohle to pozná. Jsem taky už něco hrál, ne? Tak tam hodí ten stroj, tam je vidět, že mimo sebe úplně. No ale třeba jako režisérce Sedláčkový, to přišlo málo. Tohle. No, ona třeba řekla, tak já nevím, mají se vlastně nakonec jako rozejít. A já, Andro, ty jako málem zabil. No. Andro, tak jako, ty tak jenom po ní ten stroj hodil. No tak to. To je pro někoho je to třeba málo. No tak pro Andrejku asi, kdo po sobě občas dvakrát, třikrát týdně hodí psacím strojem, tak to je něco jako pokažené námluvy. No, no, když na to takhle koukám, to přece už s hraním nemá nic společného, ne? No, bohužel ne, to bylo opravdu. No ne, ale měla jste potom třeba nějaký modřiny? No měla. Měla, že jo? No. Já právě na to kluka říkám, co to s ní dělá? No a proč jste mu neřekla něco, že to stačí markírovat? No, protože už s Ivanem hraju v Davidském divadle a vím, že to nestačí. Že to, jo, že to je stejně jedno, ne? No, že to je fuk. Jo. Počkejte, ještě mi řekněte, máte agenta? Mm-mm. Se to vyjednáváte sama? Já si to vyjednávám sama, anebo když ty lidi vůbec neznám a působí na mě tak moc profesionálně, tak řeknu muži. Jo, ale váš muž do toho vlastně dělá, no. Že jo? No, no, ale to je trošku divný vyřizovat si to sama, ne? Mně to ani nepřijde divný. Ne? Já si to takhle vyřizuju sama od nějakých těch 16 let, tak mi už to nepřijde divný. No, no, ale že se to nepatří mluvit o svých penězích. Vždycky těžký, že? No tak je pravda, že od té doby, co mám toho podivínka, tak jako to spíš nechám na něm. Ale počkejte, byste říkat, vlastně... co mám toho podivínka? To je můj muž, já mu říkám podivín. On se jmenuje podivínek? Nebo podivín? No, nemenuje, ale nemenuje. Já mu říkám podivín. Jo, takhle, já myslím, že to je třeba inženýr podivín. Ne, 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 ne. A vy mu říkáte podivínek? A čím je podivínek? No. Ale čím je podivný? No on se takhle tváří přesně, jak teď jste se zatváří. Takhle se tváří? Jako pořád, jo? Furt.
i když má radost, nebo i když je naštvaný. A jak poznáte, kdy má radost, kdy je naštvaný? No já už to trošku poznám, protože trošku mu jiskřej oči. A vy třeba přijete v noci domů a podivínek? Zajistří. Kouká na vás, jo? No záleží, v kolik no, přijdu, je no, velmi... záleží, v kolik přijdu domů. Když přijdu pozdě, no. Tak už nezajiskří. Počkejte, ale vy mluvíte o tom jiskření, kdyby to byl zapalovač, ale jako zajiskří, to opravdu vidíte, takže mu zajiskří jako oči? No já to vidím, vy byste to neviděl. Já vím, ale vy třeba přijdete pozdě v noci, jak mám jiskří ledacos, že jo? No ne, protože, že vy to vidíte a jste si jistá, že mu skutečně zajiskří? Hmm. A on třeba, když je naštvaný, tak má pořád tenhle výraz? Mm-mm. To se mu trošku jako našpičetí obočí a tady se mu trošku naduje, takhle já mu říkám pelikán. A říkám, jo, tak, jo, že vždycky říkám, aj, pelikánek mám. Na mě vykupuje. Čili z podivínka přijde do pelikána. No co tam máte ještě za zvířátka? No ne, ještě tam má něco, ne? Tak zatím jsme byli u toho no, pořád. No tak když to jiskří, tak je taky nějaký, jako nějaký to, ale to tady nebudu říkat. No ne, tak co je to? Když to jiskří, jak podivínek. Je to... Podivínek. Ne, podivínek je ten celodenní standard, ne? No to je podivín. To je podivín. Pak je podivínek, to je, když má toto. Pak je teda pelikán, to když má tu braděnku. To se trošku jako čertí, jo? No a pak to jiskří v dobrým. Dobrým. A to je co teda? No, co, no to jiskří dobrým. No, tak on já... prostě jiskří, on mě rád vidí i ráno. No, to já se mu nedivím, ale vy jste říkala, že to je ještě nějaký stav takový, takový asi máte nazvaný nějak, ne? Pelikánek, podivínek a co je tohleto? No tak. Ne, on by se zlobil, to je naše prostě věc. Ale co by se podivínek zlobil? To by byl pelikánek. Ne. To by byl pelikánek. Tak bude mít pelikánek za jiskří a nedo to přejde. A nebo stačí a před tou televizí, nekoukej na to, chlupu. A co to je, když to jiskří? Ne, nic. Já, tak já, když to jiskří, tak já jsem. Vy máte pro sebe taky názvy takhle? Ne. Aha, vy jste co, když to jiskří? Pipi. Vy jste Pipi. A jinak jste tak většinu dne? Taťánka. Taťánka. Čili vy přecházíte z Taťánky do Pipi? A on z pelikánka nebo z podivínka do něčeho zatím neznámýho, co nám nechcete prozradit. A není to třeba pupu? Ne, co to je? Neřeknu to, ne. Ale to musí já roztomilý. Jsem si svůj prozradila. Ale to musí roztomilý přece. A podivínek si to prozradí sám? No ale podivínek tady hned třeba nebude. Ale to musí je něco roztomilýho, když je to o jiskření, ne? Přece to je roztomilý, tak když jste naopak práskla toho pelikánka, bych to vyžehlil tímhletím. Ne. A co to je, když jiskří? A vy máte jenom to Pipi a Taťánku? A žádnou třetí nemáte? No a máma. Jakože vy jste máma. Máma. No tak co nám máma uvařila? Třeba řekne. Řekne podivínek. No. A vy řeknete, večeři pelikánku. A on řekne, už se na tebe Pipi těší. Jo? Nebo používáte to? No jasně, ale jsou tam jiné intonace, takhle to no, zní debilně. Je, no tak, no debilně, no, tak. Dělám, co můžu, ale to nejsem zvyklý. Jsme starý kreténi, my používáme jména. Taťána Vilhelmová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Peter Naď. Seba auta rážajú, keď si
si pletu známu vetu, čo je to sloboda. Po dělnici beží kvon, chceš mať volnost ako on. Len pomaly, len pomaly, pomaly. Strážia nás tu kamery, tu nik nikomu neverí. Tak pomaly, len pomaly, pomaly. Mádíme sa slobodou, už vedíme. Sloboda. Dobrý večer. Zdravím vás. Dobrý večer. Tohle je teď hit, že jo? Docela. Prosím? Že tohle je docela hit, ta písnička teď. No a docela dobře to hraju. No, já už to mám v MP3-kách sažený. Ano? Jasné. Vy jste taky malý pirát. No, ale dobrý je to. No, ale já jsem se teďko někde dočetl, jestli můžu říct, že ta vaše první písnička, což bylo Indigo, myslím, nebo první hit takový. Profesor Indigo. Profesor Indigo. Tak to prý vzniklo, protože jste to zaspíval ve Vlaštovce nebo v nějakém takovém pořadu. A prý z toho byl ohromný poprask jako úspěch v podstatě díky tomuhle tomu pořadu pro pionýry, nebo co to bylo, že jo? No nebylo to tak? To byla jediná vtedy televizní hitparáda, která byla povolena a to byla se 5x P. Já si pamätám, že to išlo cestu, tam boli Olympic Elan, Šbírka Gombito a to vyletelo na prvé miesto a vlastně po 7 rokoch sa mi podarilo prekopnúť tie dvere do pop music. No jinak vy ste zlatý slavík taky, stříbrnej slavík, myslím i bronzovej slavík, že jo? Jste kompletní slavík. Kompletní. Kompletní slavík. Kompletní chrup mám taky. A kompletní chrup, ale koukal jsem, že kromě zpěvu se věnujete teď taky fotografii, nebo teď, delší dobu? No, je to moje záruba, už vlastně 7 rokov fotím. Já bych poprosil o ukázky, že jsme se podívali, jak vypadají ty fotky. No, to jsou krásné fotky, teda aspoň podle mě. Tak já jsem chtěl vždy robit uměleckou fotku. No, mně se líbí i to, že jako jsou tam pěkný ženy, to vždycky fotografům závidím samozřejmě, protože je to výborná záminka, jak přijít s pěknou ženou do styku, že jo? To je pravda. Jo, protože, a oni tomu ženy často tak rádi ochotně podlehnou, když jim člověk řekne, že by je fotil, a já jsem se zatím k tomu vůbec nedostal. No, já ale třeba tohle posunul. Tohle je... Co to je za auto? Já si myslím, že si všimněte ten druhý podvozok, ale... Ten druhý, to je nějaký klasický automat. Tato fotka se volá Playboy.
Playboy? Ja sa volá Playboy. A počkej, to je aranžovaný, nebo jak to vzniklo? Je to dôkazom toho, že ja fotím iba nápady alebo atmosféru. Čiže ja nefotím ženy iba tak, že sú... No a tohle vzniklo spontánne? To je môj nápad, ktorý ma napadol vtedy, keď mi kamarát otvoril to auto. Aha. Mám kamaráta, ktorý zbiera jaguáre. Jo. A on otvoril to auto a ja som zrazu tam videl tú ženu, tak som zavolal jednej modelke a som vedel, že má toho psa, tak ona ho to 2 týždne učila. Ona išla k Vietnamcom, kúpila sadu kalhotek, no a... S vás... Pod Vietnamcom. No dobře, ale jak ho učila, trhej, trhej, ano, kalhotky trhej? Tak. Ano, presne tak. Ona si je také dala na půl žerdi a on... Ano, presne tak. A pak jste přišli a on začal trhat hned, jak viděl ty kalhotky. On trhal a my jsme to fotili na nádvory jedného hotela tu v Prahe a bol tam celý zájazd holandských turistov, strašně se jim to páčilo. To věřím. A hlavně je, páni si to těž chceli zkusit, ale... Jo, chtěli to rvát svýma zubama. No, tak, ale tak ten pes bol jako... On strážil svoju paničku, takže on si trhal svoje kalhotky sám. Ne, ale tak tohle je krásný nápad a ono to hlavně působí tak autenticky, že je to sice trochu neuvěřitelný. No určitě to nie je fotomontáž, ale je to nacvičené a tak pristupujem ku každej fotografii, že jo. Vlastně keď ja idem fotiť, mám presne predstavu, čo idem fotiť, mám rekvizit, dokonca počkejte, si to tohle kreslím. Třeba, no moment, tohle třeba. Ano, tohle třeba je fotené. Ráno, ne, to je posnídaní. To je fotené v Afrike a ty balóny som mal sebou a zaplaval. Tak počkejte, balóny se měl sebou, tak to není problém, snad se na tenhle balónek někde. No, tu slečnu těžší, jako, to je samozřejmě. A vypadá to, že to je dopoledne, ale. To není dopoledne, ne. To je právě při západě slunka. No, tak to je v Africe jinak. No. Ale... A vy jste měl přesně v hlavě tuhle vizi, že ona jde ano. A bude... Mně se strašně páčí fotit dynamickou fotku a... No to mně by se taky líbilo fotit dynamickou fotku, no, ale... Tak... Vy na ní máte telefon třeba na tuhle tu holku? Mám, jo. Mám. Když... Ale nemůžem poskytovat, lebo informace o modelkách neposkytujeme. Já nechci informace, tak... Že já bych chtěl jen telefon. Dobře. Já bych si měl do Prachovských skal. A bychom vyfotili takovou dynamiku ve skalách. Ale a proběhne mi, kudy budu chtít? Do určité míry ano, ale musíte si ušetřit, protože aby to nebylo jen na jeden záber. Je drahá, jo. Ne, ale tak somrela by vám, keby z Prachovský to prebehla. No, tak já... Treba z dračího zubu dole. No ne, tak ne. To já jí řeknu dobrou pěšinu, ale že jí řeknu, jste běhala pro Nadě, no tak byste taky pro mě mohl, že by... Určitě, a určitě. A byste jí řekl, jako utíkej a pak jste jí fotil, nebo jak jste tohle třeba dělal? To jsem dělal tak, že ona mala jeden balon, jsme pustili po vetre dopredu a druhý mala v ruke. No. A keď jsme dala teraz, ona utekala, pustila ten balon. Samozřejmě, že ono sa nafotí takých 30-40 záberov a keď sú to také náročné zábery, tak vlastne jeden, dva sú z toho totálne. Ale že vás tak poslouchala třeba? Keď chce mať dobré fotky. Ona. Ona. Co je pro ní na tomhle za dobrou fotku? Víte, čo je zvláštne, ale... Na zádech jméno aspoň, nebo... No to tam môžeme domalovať, no, že? No, neco to pro ja vám budem diktovať, choďte dopredu. To... Neco to ale... Zvláštne je, že ja som nikdy netušil, že dostanem sa do takej situácie, že dievčatá budú sami hlásiť, že chcú fotky a že chcú akty. Že oni... Prosím vás, to sa vám stalo, tohle, že vám sami no, volali? To sa mi stáva, lebo ja, jak ste naznačili, ja nikdy nepremováram modelku, aby fotila akty. Mne to prípada stupidné. Jako. A oni sami jako buď přejdou do toho, nebo vám sami volají? No, oni nevolají, oni nemajú môj telefon a tak je to spravodlivé. Áno, to je oni mi napíšu cez internetovú stránku. Telefon. Dobre, dobre. Takže to je spravedlivé, potom... aby taky některé volali mě. Já si těž myslím. A já si koupím nějaký digitál na blejskám, co budou chtít. No jasně. Jak si to objedná, jaký to na blejskám? Já si těž myslím, no. Že vy tak, jak máte tu talkshow, teraz vám jde karta, takže určitě nečasto bude. No karta mi jde, ale nikdo mi nevolá. Já chodím s kartou po městě sám. No. To je úžasné. Počkejte. Vy říkáte, že oni sami volají a oni volají, že jsem... No tohle je třeba taky krásný, že? To je. A jak vás tohle napadlo? To je snad jediný, co mě nenapadlo. No já jsem totiž, toto je taká zvláštní kombinace. To je strašně zvláštní kombinace. Kedysi jsem fotil krajinky a teraz fotím Ukrajinky. A to je ta kombinace vlastně. Krajinka s Ukrajinkou. Ano. Ale já teda vůbec, já nevím, jestli jich udržel foťák. No já jsem ležal na zemi pritom. Tak jo. Pre istotu. Jako při střelbě. Presně tak.
Poloha ležiaceho strelca. A to je krásne. No ja si myslím, že ja sa snažím, aby moje fotky boli podsta ženskej krase, aby neboli perverzné, ale naopak, aby počiarkovali tú ženskú krásu. A zatiaľ ako ja si myslím, že každá modelka, respektíve nemodelka, lebo ja strašne rád fotím dievčatá, ktoré nie sú modelky. Aby sa nezletile. Nie, nie, nie. Naopak, dobre, že to hovoríte. Ja keď fotím, tak každé dievča musí ukázať občiansky preukaz a podpisujeme zmluvu, kde ona potvrdzuje, áno, má 18 rokov. Jo, vy si hrajete si... tak na úředníka přitom. Presne tak. To no, se holkám líbí, ne? No, mne se to nelíbí, ale já radšej si hrajem... razítko ještě, no, byla jsem focena. Ano. To je jak ostrosledované vlaky, to bychom mohli takto na zadok potom. Fotopeterna. Byla jsem Naďa. Už jsem onaďovaná. Ještě mě řekněte, jak třeba vy skládáte. Jak to vznikne třeba taková písnička? Ja vždycky skladám do zásoby, ja na niečo napadne, nahrám si to na magneťák a odložím si to. Ale je zaujímavé, že napríklad textárske nápady ma napadajú tak, že ja idem autom a mám na sedadle mám diktafón. Ja a takto pred... Áno? No výborne. Ale ešte mne nikdy nic nenapadlo. To je úžasné. Ja vašej manželke závidím, tam musí byť strašná sranda u vás. A jo, to je úplne uchechtaná k smrti. A proste išiel som po diaľnici a tam stopoval človek. Zrazu na diaľnici som išiel v obleku, podnikateľskom obleku, slušne ostrihaný a mal v ruke ten kufrík a jak nebol zvyknutý stopovať, tak stopoval takto. A mňa to vtedy napadlo, ten nápev pesničky Nelietajú, že nelietajú, už len robia pantomímu s krídlami. Aha. Takže hneď som drapsol ten diktafón, tako, ktorý vy nemáte využitý. A... Ja taky nepotkal tohle chlapa. Jezdím blbýma štrekama. No jasné, no musíte ísť po D1, tam sa ide fajn pomaličky. Tam je to bez dráva. Tam mi pobídete přes noc, lidma. Jasné. To je pro textaře úplnej ráj, D1. Petr Naď! Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Zdeněk Zahrádka. Zdeněk Zahrádka, v podstatě už podle vzezření je vidět, že fakír, ale jak jsi se dostal k tomu fakírování? No, k tomu fakírování jsem se dostal tak, že vlastně v 74. roce jsem měl těžký úraz a zůstal jo, mi takový izev, no, já vždycky tvrdím, že je to od těch žiletek, jak jsou ven. Jo. Jaký je těžký úraz, jako on? Jel jsem s kamarádem, jsem jel na Pioníru a vlítli do nás dva trošku jako měli na alkohol holní, požrali. No, požrali, jak se říká česky. A vletěli do nás, jo. Takže já jsem měl 21 zlomenin, 22 rozdrcenin. A nejvíc... Počkej, ty jsi na 21 zlomenin a 22 rozdrcenin. Ano, ano. A kdo to počítal? Lékaři. Lékaři. No, protože to bylo v lékařské zprávě potom, že jo. Aha. A nejvíc to odnesla hlava. Jako ta byla úplně narošmelcovaná. Nebyla rošmelcovaná, ale mám vlastně desku, mám v hlavě, měl jsem proraženou spodinu, lebeční, krvácení do mozku a tím jsem zblbnul. Počkej, no a mohl by si teďka přinést to své nářadí sem, že bychom tady předvedli, co umíš teda? Můžem, no, tamhle mám někde postýlku, takže tadyhle mám postýlku, takže na takovýhle postýlce... Kde máš postýlku? Na takový postýlce jako lehávám, na takovýhle postýlce lehávám. Jo, to je ideální, to je takzvaně, to je to zdravý spaní, nebo jak tomu říká, to je dobrý na revma, nebo na takový věci, ano. To je akupresurní spaní, tohle to jsou třístovky hřebíky. Ano, to jsou klasické třístovky. Je jich tady 68, hezky. My z toho máme celou půdu. No. Krováky. Krováky, no, klasika. No. A jsou teda pokarmiovaný, aby vlastně jako, kdyby náhodou jsem se na ně napích, tak aby to nebylo tak hrozný. Jo, aby nezreznul jako. To taky, protože pak bych je musel zase čistit. No, no a takže vlastně tohle jsou třístovky, jich tam 68, hezký datum 68. No a ty si na to hledneš jako a spíš jako dobře. A já jako prostě vždycky před programem, tak no, vlastně přijdu, začínám program, že jo, prostě, takže ukloním, jo, chvíli medituju, jo, no, začne mi hrát muzika, může hrát muzika hezky, takže.
má dlouhý začátek, že jo? Ještě delší. Jednou jsem na nich ležel i 24 hodin, to tady nemám zkoušet. Čiže, a tebe to opravdu netlačí ze spora? Ne. Toto máš opravdu rozbitý. Ty mě si můžeš sem ještě takhle sednout, jestli chceš. Že bych si na tebe sednul? Jo, tady. Obejk nerad. Tě propíšu a zaprasím si kalhoty. No a právě proto. Tak pojď ještě sednout. Nebo mám ještě... No ne, a teďko, to je jedna část, to jsou ty hřebíky. To je jedna část, no, takže... A co pak ještě vlastně máš? Takhle začínám ten program, pak dělám s vohněma, vohně tady vohně nejsou... bych tady nedělal moc. Nejsou povolení, takže... to nový tady, vlastně, no. No, polikání a tak dále, vohňu. No, tak to je nuda vlastně, polikání. Opalování. A pak polikáš meče, že jo? Pak polikám meče, je, předtím teda ještě dělám s hadama. Prosím tě, máš tu hady? No, mám no, tak tady jsem hady. Tak si tadyhle šláhneme takhle. Že takhle. Ty jsi sedal tady. A co to máš za hady? To jsou taky mazlíčkové. Počkej, co to je? To je hrozný škrálovský. No, tak ukaž Taťáně tamhle. Tohle je mládě. Jo, já si vezmu hrdý, jo. Taťáno, posaďte se u nás. Mně to jde jak k té bundě, že? No, právě. Koža ke koži. Počkej, co to stojí? Ona je nějaký naštvaný, ale. To je samice. To je samice. No, ona je taková nervóznější. Ona je nervózní, vem? Jako já ji nechci. Podívej, dělám. Já vždycky již dělám s partnerkou, nebo s partnerkou. Tak ano, posaďte se. No, já jsem. Ale když nám řeknete, jak říkáte, když se jiskří, tak já jsem. Nebo vám ho dám kolem krčku. Fakírů v České republice je hodně. Počkej, co s ním mám dělat? Ona se nějak naštvala. Fakírů v České republice je hodně, takže jsem vyučil fakírku. Šehrizádu. Šehrizádu, ne? No, Šehrizádu. Šehrizádu, tak už hryzá něco. Šehrizádu. A ono to má hroznou výhodu. Protože takhle, když jsem vám ty hady tady půjčil, tak vlastně úspěch jsem spěděl já, i když vy jste s těma hadama dělali, tak když tam přijde ta šehrizáda, krásná ženská, že jo, prostě s hadem, tak už nemusím nic dělat. Ale tak ty si mě nic neděláš, než je ukážeš. Ne. Já vlastně první vlastně jedu s Honzikem, takže... To je Honzik tam. To je Honzik, tohle to je Berta. Tohle takže, Berta. Takže si takhle přehodíme a ti to Petě takhle půjčím. Takhle tě půjčím. Honzika, jo? Jo, on si vezme Honzika. Takže, já si vezmu pubertu, Bertu. Vemu Honzika, Honziku, dej mi pusinku, pojď. Ježkovi zraky. Takže Honzik mi dá pusinku. Taťáno, posaďte se. Ber. Co to s nima děláš? Ber. Ješ. Takže tak lehce je zauzvuju, no a vlastně potom jdu k divákům, že ukážu divákům, že... Jo, kdej to je? Honza. Peťovi půjčíme šálu. Ale on si takový úspěch, že někteří lidi odcházejí. To jsem nechtěl teda jako tohleto. Jo, ale stalo se to, čili se na nic dělat tu. Zkusíme nějak dostat Wilhelmovou zpátky na pop. Já většinou... To nepojde, poměl tu Honzu. Taťána je ochotná si jenom na ty hřeby, jenom aby nemusela sedět vedle hadu. Já když vlastně potom jako vidím, že ten divák jako má z toho fobii, nebo tak
s tím hadem tam nejdu. Já myslím, že no to je jasně. Jo? Takže hady dáme zpátky. Tak vem jí Honzu, nech může Tatiana. Jo. Tatiano, posaďte se u nás. Až se zaklapne víko. Až se zaklapne víko. Až si Honzik dadne. Ano. Dobrý. Až se zaklapne víko. Čili na hady vy moc nejste. No, takže to máme teda. Hady v ohně jsme vynechali a teďko? Je, on mi zůstal nějaký hřebík asi v zádech. Oni jsou trošku kratší. To máš takový komický začátek vymyšlený jako. Ani komický. Ani... Já jsem kdysi trpíval hodně rýmou. No a to odpadlo po té bouračce? Neodpadlo, ne. Čili i ta deska má rýmu občas? Taky, protože je to nastydné ze zhora. No, takhle, prostě, se to tam srazí, ta voda vlastně. Já nenosím to být... jako ten turban, jo. Já aha. Chodím občas jako prostovlasej, takže jako to. A to jsem jednou říkal, šťourám se stovkou hřebíkem v uchu a najednou ticho. No jo, ano. No a oni říkají, že je lepší se s ním šťourá v nose prej, no. Takže... Ježiš. No ne, já nemám desku. Já mám normální mozek, já mám plnou hlavu mozku. A ukáž. Rýmu nemáš. Ne. Stejně k zahrádka. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Večer, dámy a pánové, já nevím, jestli jste si taky všimli, nebo se zvýšenou pozorností sledovali, co prostoru zaujalo v českých médiích to gesto pana Topolánka s tím prstem. Nevím, že to bylo v novinách, v televizi, a teď prý to řeší imunitní výbor a ještě neví, co s tím, a možná to bude řešit ústavní soud a do Štrasburku možná s tím někdo dorazí. A já jsem si říkal, to je zajímavý, co prostoru se tomu věnuje, ale tak dobře. A na druhou stranu proti tomu se objevila novinka teďko, takový nový seriál televizní Gripeny. To bude možná politická reality show. A tu objevila ale celou korupční aféru v Česku, švédská veřejnoprávní, opakuji veřejnoprávní televize. Švédská. Jak se možná korumpovalo v Česku? Objevila švédská veřejnoprávní televize. A já se ptám, a co vy, kluci, holky, novináři tady, televize? Jo, my jedeme tohle, že jo? Tak proto to je možná, jak to je. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, tady je prozkoumáno, že mezi kolegy platí takzvaně Amorův zákon, to prý každých 7 let na pracovišti získáte novýho sexuálního přítele nebo přítelkyni. Čili my, co jsme nebyli nikdy zaměstnaní, například já jsem přišel zhruba o 4 sexuální partnery, až 5. Manžela sežral hroznýš, lhala žena. Ale polehčující okolnosti jemu se nestalo nic, ona jenom chtěla sehnat nějak prachy, no. Mátový čaj může omezit růst chlupů u žen. U mužů obráceně, proto já piju mátu pořád. A tohle je zajímavý, prosím vás, podle ankety nejodpornější zápach vydávají popelnice. No tak to celkem není takový překvapení, bych řekl. Ale ta tabulka toho, jak co smrdí, je zajímavá především proto, že na 5. místě jsou osvěžovače vzduchu. Tak, to by bylo všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Tatiana Vilhelmová.
udělali takový trošku velkolepý to antré. Bylo vidět, že vy si umíte na potlesk počkat. Já jsem strašně dlouho nestála na jevišti. No, já jsem si říkal, že jsi taková nenažraná. Já jsem si říkal, jak vám jako naznačí, že bychom si šli sednout na chvíli. Ještě druhý, kdo tady takhle postává tradičně dlouho, je pan kníže Karel Schwarzenberg. To je v pořádku. Ten považuje za nezdvořilé si sednout, dokud lidé tleskají. No, ale... Takže vzniká krizová situace, jestli se sem vůbec dostaneme, protože lidi tleskají, dokud tam pan Schwarzenberg stojí, že? Ale tak jako herečka, chápu, jste si malinko ďobla toho potlesku, že jo, to je to naše všechno. No ale tak vy teď máte takovou malinkou přestávku, pokud jde o divadlo? O divadlo, ano. Kvůli miminku? Ano. Kolik je miminku teď? A rok a 3 měsíce. Rok a 3, takže brzy už asi začnete hrát, ne? No jestli nepřijde další miminko, tak jo. Jo takhle. Čili kdyby bylo další miminko, tak je zase ta přestávka. No a vy jste tenhle typ, že byste klidně si teď udělal jakou další přestávku na miminka? Ale tak jako proč ne? Začalo vás to bavit nějak? No on se trošku ten Fanda, on se jmenuje Fanda, nudí. Jo, on se nudí. On se nudí. Jak to poznáte u tak malýho dítěte? No, on, když přijde někam na písek nebo do nějakého dětského klubu nebo tak, tak je úplně nadržený na ty děti. Tak jsem si říkala, že... No počkejte, nadržený, jak se to projevuje? Mluvíte se zkušeným otcem, čili já vám můžu hodně poradit. No, jak se projevuje to, že je nadržený na děti? Prostě se rozeběhne a začne no. Jako ty děti líbat, objímat. Jste si jistá, že je líbá, objímá? Líbá, objímá, dokonce je povalí na zem, válí se po nich. Jo. Hm? A to dělá každý den? No tak každý den s ním nemám tu sílu jít mezi ty děti, jo, tak, ale... Jo, se bojíte těch objímaček, tak s ním radši nejdete, jo? Někdy no. Pošlu manžela. Čili myslíte, že kdybyste měli doma druhý, takže se vyobjímá na tom sourozenci no. A venku, že bude klidnější, jako? No. No nemusí to tak být. On mu ten bratříček třeba nebo sestřička nebudou tak chutnat jako ty. Venku, čili on bude doma pořád znuděný a venku bude. Myslíte, že ne. No a Tatiano, tak jeďte, já rozlišuju herce na takový dvě základní kategorie. Jedna je ty soustředěný, svědomitý a pak jsou takový ty, co bych řekl, že se k tomu dostanou tak trošku, skoro bych řekl náhodou a tam bych si s dovolením zařadil vás, i když jste studovala konzervatoř, jo. A nepůsobila jste na mě někdy takovým tím snaživým, soustředěným dojmem, nebo jak se někdy v hantýrce říká těch žroutů. A vy jste to ani nedodělala, tu konzervatořce. A co jste provedla, nebo co? Oni tam nechají vystudovat snad každýho, než už tam jako ho vezmou. Oni by mě nechali, ale já jsem už začala jako pracovat, takže jsem tam chodila strašně málo. Jo, to, no jo, to je jasný. Čili jako, že už jste točila něco a hrála. Už jsem točila a pak jsem hrála i v divadle. A pak jsem koukal, to bylo velmi zajímavé, vy jste hrála v divadle snad dokonce, nebo mě popravte, jak to bylo. A vy jste hostovala v divadle, zároveň jste chodila tančit do diskoklubu, že? No. To je jo. Dobrý to. No, tak a to jste hostovala v Národním, nebo kde? To jsem hostovala v Národním. Čili z Národního rovnou do diskáče? Do Radosti. Do Radosti dokonce, no tak to je dobrý. Čili tam jste jako, a tam jste hrála co? Višňový sad. Višňový sad. A pak jste šla do Elektronického sadu. Jo? A vy jste tam tančila co, takovou tu disco tanečnici? No jako go-go tanečnici, no. Go-go tanečnici. Roztancovávačku. Roztancovávačku. A to vás bavilo? To mě bavilo. A to je zajímavý, to Národní a go-go tanečnice. No já jsem vlastně v té době brala to Národní, jako, že teda si mě vybrali, že jako se tomu jako chci věnovat, takže tam budu chodit, jo. Ale vlastně mě víc v té době bavilo chodit do té Radosti. No a když takhle hrajete, podíváme se na takovou ukázku, jednu my tady máme, ta se mi zdá zajímavá, z jedné vašich už mě nevadíš, že už mě nemiluješ. Sám na tom stroji a poslouchej mě. Tak řekni, miluješ mě? Miluješ mě? No tak jo, dobře, tak já se tě taky odnaučím milovat. No to vezme trochu času, ale dokážu to. Co? Ne! Ne! Tohle všechno je kvůli se, viď? Já jsem pro tebe přestupní stanice, viď? Takový... Co? Jaký tě z toho, viď? Já! Z tohle smrdelně máš, hle! Smrdelně máš! Ale jak se vám hraje třeba s tím Trojanem? Ono je normální? Co? Není, no, není. Není, že? Ne, ne, na to kouká, to už žádný hraní není, tohle to pozná. Jsem taky už něco hrál, ne?
Tak tam hodí ten stroj, tam je vidět, že mimo sebe úplně. No ale třeba jako režisérce Sedláčkový, to přišlo málo. Tohle. No, ona třeba řekla, tak já nevím, mají se vlastně nakonec jako rozejít a já, Andro, ty jako málem zabil. No. Andro, tak jako, ty tak jenom po ní ten stroj hodil. No tak to. To je pro někoho je to třeba málo. No tak pro Andrejku asi, kdo po sobě občas dvakrát, třikrát týdně hodí psacím strojem, tak to je něco jako pokažené námluvy. No ale když na to takhle koukám, to přece už s hraním nemá nic společného, ne? No bohužel ne, to bylo opravdu. No ne, ale měla jste potom třeba nějaký modřiny? No měla. Měla, že jo? No. Já právě na to koukám, říkám, co to s ní dělá? No a proč jste mu neřekla něco, že to stačí markírovat? No, protože už s Ivanem hraju v Davidském divadle a vím, že to nestačí. Že to, jo, že to je stejně jedno, ne? No, že to je fuk. Počkejte, ještě mi řekněte, máte agenta? Mm-mm. Se to vyjednáváte sama? Já si to vyjednávám sama, anebo když ty lidi vůbec neznám a působí na mě tak moc profesionálně, tak řeknu muži. Jo, ale váš muž do toho vlastně dělá, no. Že jo? No, no, ale to je trošku divný vyřizovat si to sama, ne? Mně to ani nepřijde divný. Ne? Já si to takhle vyřizuju sama od nějakých těch 16 let, tak mi už to nepřijedím. No, no, ale že se to nepatří mluvit o svých penězích, je vždycky těžký, že? No tak je pravda, že od té doby, co mám toho podivínka, tak jako to spíš nechám na něm. Ale počkejte, vy jste říkat, vlastně... co mám toho podivínka? To je můj muž, tomu říkám podiví. On se jmenuje podivínek? Nebo podivín? No, nemenuje, ale nemenuje. Já mu říkám podivínek. Jo, takhle, já myslím, že to je třeba inženýr podivín. Ne. A vy mu říkáte podivínek? A čím je podivný? No. Ale čím je podivný? No on se takhle tváří přesně, jak teď jste se zatváří. Takhle se tváří? Jako pořád, jo? Furt. I když má radost, nebo i když je naštvaný. A jak poznáte, kdy má radost, kdy je naštvaný? No já už to trošku poznám, protože trošku mu jiskřejí oči. A vy třeba přijete v noci domů mat podivínek? Zajistří. Kouká na vás, jo? No záleží, v kolik no, přijdu, že jo? No záleží, v kolik přijdu domů. Když přijdu pozdě, no. Tak už nezajiskří. Počkejte, ale vy mluvíte o tom jiskření, kdyby to byl zapalovač, hele, jako zajiskří, to opravdu vidíte, takže mu zajiskří jako oči? No já to vidím, vy byste to neviděl. Já vím, ale vy třeba přijete pozdě v noci, jak mám jiskří ledacos, že jo? No ne, protože, že vy to vidíte a jste si jistá, že mu skutečně zajiskří? Mm. A on třeba, když je naštvaný, tak má pořád tenhle výraz? Mm-mm. To se mu trošku jako našpičetí obočí a tady se mu trošku naduje, takhle já mu říkám pelikán. A říkám, jo, tak, jo, že vždycky říkám ajajajajaj, pelikánek mám. Na mě vykupuje. Čili z podivínka přijde do pelikána. Na co tam máte ještě za zvířátka? Ne, ještě tam má něco, ne? Tak zatím jsme byli u toho pořád. No tak když to jiskří, tak je taky nějaký, jako nějaký to, ale to tady nebudu říkat. No ne, tak co je to? Když to jiskří, jak podivínek. Je to? Podivínek. Ne, podivínek je ten celodenní standard, ne? No to je podivín. To je podivín. Pak je podivínek, to je, když má toto. Pak je teda pelikán, to když má tu braděnku. To se trošku jako čertí, jo? No a pak to jiskří v dobrým. Dobrým. A to je co teda? No, co, no to jiskří dobrým. No, tak on prostě jiskří, on mě rád vidí i ráno. No, ne, to já se mu nedivím, ale vy jste říkala, že to je ještě nějaký stav takový, takový asi máte nazvaný nějak, ne? Pelikánek, podivínek a co je tohleto? No tak. Ne, on by se zlobil, to je naše ale prostě věc. Ale co by se podivínek zlobil? To by byl pelikánek. Ne, to byl pelikánek. Tak bude mi pelikánek zajiskří a nedo to přejde. A nebo stačí a před tou televizí, nekoukej na to, koukej. A co to je, když to jiskří? Ne, nic. Já, když to jiskří, tak já jsem. Vy máte pro sebe taky názvy takhle? Ne. Aha, vy jste co, když to jiskří? Pipi. Vy jste Pipi. A jinak jste tak většinu dne? Taťánka. Taťánka. Čili vy přecházíte z Taťánky do Pipi? A on z pelikánka nebo z podivínka do něčeho zatím neznámýho, co nám nechcete prozradit. A není to třeba pupu? Ne, co to je? No, neřeknu to, ne. A to musí já roztomilý. Jsem si svůj prozradila. Ale to musí a podivínek si to prozradí sám? No ale podivínek tady hned třeba nebude. Ale to musí je něco roztomilýho, když je to o jiskření, ne?
přece to je roztomilý, tak když jste naopak práskla toho pelikánka, bych to vyžehlil tímhletím. Ne. A co to je, když jiskří? A vy máte jenom to Pipi a Taťánku a žádnou třetí nemáte? No a máma. Jakože vy jste máma. Máma. No tak co nám máma uvařila? Třeba řekne podivínek. No. A vy řeknete, večeři, pelikánku. A on řekne, už se na tebe Pipi těší. Jo? Nebo používáte to? No jasně, ale jsou tam jiné intonace. Takhle to no, zní debilně. Ne, no tak, no debilně. No, tak. Dělám, co můžu, ale to nejsem zvyklý. Že? Jsme starý kreténi, my používáme jména. Taťána Vilhelmová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Peter Naď. Dobrý večer. Zdravím vás. Dobrý večer. Tohle je teď hit, že jo? Docela. Prosím? Že tohle je docela hit, ta písnička teď. No a docela dobře to hraju. No, já už to mám v MP3 sažený. Ano.
Jasné. A... Vy jste taky malý pirát. No, ale dobrý je to. No, ale já jsem se teďko někde dočetl, jestli můžu říct, že ta vaše první písnička, což bylo Indigo, myslím, nebo první hit takový. Profesor Indigo. No. Profesor Indigo. Tak to prý vzniklo, protože jste to zaspíval ve Vlaštovce nebo v nějakém takovém pořadu. A prý z toho byl ohromný poprask jako úspěch v podstatě díky tomuhle tomu pořadu pro pionýry, nebo co to bylo, že jo? No nebylo to tak? To byla jediná vtedy televizní hitparáda, která byla povolena a to byla se 5x5. Já si pamätám, že to išlo cestu, tam boli Olympic Elan, Šbírka, Gombito a to vyletelo na prvé miesto a vlastně po 7 rokoch sa mi podarilo prekopnúť tie dvere do pop music. No jinak vy ste zlatý slavík taky, stříbrnej slavík, myslím i bronzovej slavík, že jo? Ste kompletní slavík. Kompletní. Kompletní slavík. Kompletní chrup mám taky. A kompletní chrup, ale koukal jsem, že kromě zpěvu se věnujete tady taky fotografii, nebo teď, delší dobu? No, je to moje záruba, jo. Už vlastně 7 rokov fotím. Já bych poprosil o ukázky, že jsme se podívali, jak vypadají ty fotky. No, to jsou krásné fotky, teda aspoň podle mě. Tak já jsem chtěl vždy robit uměleckou fotku. No, protože... mně se líbí i to, že jako jsou tam pěkný ženy, to vždycky fotografům závidím samozřejmě, protože je to výborná záminka, jak přijít s pěknou ženou do styku, že jo? To je pravda. Jo, protože, a oni tomu ženy často tak rády ochotně podlehnou, když jim člověk řekne, že by je fotil, a já jsem se zatím k tomu vůbec nedostal. No, já ale si třeba myslím, tohle, prosím vás. Tohle je... Co to je za auto? Já si myslím, že si všimněte ten druhý podvozok, ale... Ten druhý, to je nějaký klasický automat. Tato fotka se volá Playboy. Playboy? Já se volá Playboy a... Počkejte, to je aranžovaný, nebo jak to vzniklo? Je to důkazem toho, že já fotím iba nápady alebo atmosféru, čiže nefotím ženy iba tak, že jsou... No, ale tohle vzniklo spontánně? Jako? To je můj nápad, který ma napadl vtedy, keď mi kamarád otvoril to auto. Aha. Mám kamaráda, který sbírá Jaguare. Jo. A on otvoril to auto a já jsem zrazu tam viděl tu ženu, tak jsem zavolal jednej modelke a jsem věděl, že má toho psa, tak ona ho to 2 týdny učila. Ona išla k Vietnamcom, kúpila sadu kalhotek, no a... S vás... Pod Vietnamcom. No dobře, ale jak ho učila, trhej, ano, kalhotky trhej? Tak. Ano, jako ona si je také dala na půl žerdi a on... Ano, přesně tak. A pak jste přišli a on začal trhat hned, jak viděl ty on kalhotky. On trhal a my jsme to fotili na nádvory jedného hotela tu v Prahe. A bol tam celý zájazd holandských turistov, strašne sa im to páčilo. To věřím. A to hlavne je, páni si to tiež chceli skúsiť, ale... Jo, chteli to rvať svojima zubama. No, tak, ale tak ten pes bol, jako, on strážil svoju paničku, takže on si trhal svoje kalhotky sám. Ne, ale tak tohle je krásný nápad a ono to hlavne působí tak autenticky, že je to sice trochu neuvěřitelný. No, určitě to nie je fotomontáž, ale je to nacvičené a tak pristupujem ku každej fotografii, že jo. Vlastne keď ja idem fotiť, mám presne predstavu, čo idem fotiť, mám rekvizit, dokonca počkejte, si to tohle třeba, no moment, tohle třeba. Ano, tohle třeba je fotené. Teráno, ne, to je posnídaní. To je fotené v Afrike a ty balóny som mal sebou a zaplavoval jsem jich všade s tím. Počkejte, balóny se měl sebou, tak to není problém snad se na tenhle balónek někde. No, tu slečnu těžší, jako, to je samozřejmě. A vypadá to, že to je dopoledne, ale. To není dopoledne, ne. To je právě při západě slunka. No, tak to je v Africe jinak. No. Ale... Abyste měl přesně v hlavě tuhle vizi, že ona jde ano. A... Bude. Mně se strašně páčí fotit dynamickou fotku a... No to mně by se taky líbilo fotit dynamickou fotku, no, ale... Tak. Vy na ní máte telefon třeba na tuhle holku? Mám, jo. Mám. Když... Ale nemůžem poskytovat, lebo informace o modelkách neposkytujeme. Já nechci informaci, tak... Že já bych chtěl jen telefon, dobře. Já bych si měl do prachovských skal, aby jsme vyfotili takovou dynamiku ve skalách. Ale a proběhne mi, kudy budu chtít? Do určité míry ano, ale musíte si ušetřit, protože aby to nebylo jen na jeden záber. Je drahá, jo. Ne, ale tak somrela by vám, keby z Prachovský to prebehla. No, tak já... Treba z dračího zubu dole. No ne, tak ne. To já jí řeknu dobrou pěšinu, ale že jí řeknu, jste běhala pro Nadě, no tak byste taky pro mě mohl, že by... Určitě. A byste jí řekl, jako utíkej a pak jste jí fotil, nebo jak jste tohle třeba dělal? To jsem dělal tak, že ona mala, jeden balon jsme pustili po vetre dopredu a druhý mala v ruke. No. A keď jsme teraz, ona utekala, pustila ten balon. Samozřejmě, že... Ono sa nafotí takých 30-40 záberov a keď sú to také náročné zábery, tak vlastne no to je jasný, jeden, dva sú z toho totálne. Ale že vás tak poslouchala třeba? Keď chce mať dobré fotky. Vona. Vona.
se pro ní na tomhle dal za dobrou fotku. Je to zvláštní, kdyby měla na zádech jméno aspoň, nebo... No tam můžeme domalovat. No, že? Tak, něco to pro já vám budem diktovat, choďte dopredu. To... Něco ne, to ale pro... Zvláštní je, že já jsem nikdy netušil, že dostanem se do také situace, že děvčata budou sami hlásit, že chcou fotky a že chcou akty. Prosím vás, to se vám stalo tohle, že vám sami volali? To sami stává, lebo já, jak jste naznačili, já nikdy nepremováram modelku, aby fotila akty. Mně to připadá stupidné. Jako. A oni sami jako buď přejdou do toho, nebo vám sami volají? Ne, oni nevolají, oni nemají můj telefon a tak je to spravodlivé. Ano, to je oni mi napíšu cez internetovou stránku. Můj telefon. Dobré, dobré. Takže to je spravedlivé, potom... aby taky některé volali mě. Já si těž myslím. A já si koupím nějaký digitál, nablejskám, co budou chtít. No jasně. Jak si to objedná, jaký to nablejská? Já si těž myslím, no. Že vy tak, jak máte tu talk show, teraz vám jde karta, takže určitě nečasto. No karta mi jde, ale nikdo mi nevolá. Já chodím s kartou po městě sám. No. To je úžasné. Počkejte. Vy říkáte, že oni sami volají, a oni volají, že jsem... No tohle je třeba taky krásný, že? To je. A jak vás tohle napadlo? To je snad jediný, co mě nenapadlo. No já jsem totiž, toto je taká zvláštní kombinace. To je strašně zvláštní kombinace. Kedysi jsem fotil krajinky a teraz fotím Ukrajinky. A to je ta kombinace vlastně. Krajinka s Ukrajinkou. Ano. Ale já teda vůbec, já nevím, jestli jich udržel foťák. No já jsem ležel na zemi. Pritom. Tak jo. Pre jistotu. Jako při střelbě. Přesně tak. Poloha ležícího střelce. A to je takže, krásný. No já si myslím, že já se snažím, aby moje fotky byly podsta ženské krásy, aby nebyly perverzné, ale naopak, aby počiarkovali tu ženskou krásu. A zatím, jako já si myslím, že každá modelka, respektive nemodelka, lebo já strašně rád fotím děvčata, které nie jsou modelky. Aby se nezletile. Nie. Naopak, dobře, že to hovoríte. Já, keď fotím, tak každé děvče musí ukázat občanský preukaz a podpisujeme zmluvu, kde ona potvrzuje, ano, má 18 rokov. Jo, vy si hrajete tak na úředníka přitom. Přesně tak. To se holkám líbí, ne? No, mně se to nelíbí, ale já radšej si... Občanky razítko ještě, byla jsem focena. Ano. To je jak ostrosledované vlaky, to bychom mohli takto na zadok potom. Fotopet. Byla jsem Naďa. Už jsem onaďovaná. Ještě mě řekněte, jak třeba vy skládáte? Jak to vznikne třeba taková písnička? Já vždycky skladám do zásoby, ja? Na něco napadne, nahrám si to na magneťák a odložím si to. Ale je zaujímavé, že například textárske napady ma napadají tak, že já idem autom a mám na sedadle mám diktafon. Ja a tak to před... Ano? No výborně. Ale ještě mě nikdy nic nenapadlo. To je úžasné, ja? Já vašej manželke závidím, tam musí být strašné sranda u vás. A jo, to je úplně uchechtaná k smrti. A prostě išel jsem po diálnici a tam stopoval člověk. Zrazu na diálnici jsem išel v obleku, podnikatelském obleku, slušně ostrihaný a mal v ruke ten kufrík a jak nebyl zvyknutý stopovat, tak stopoval takto. A mě to vtedy napadlo, ten nápev pesničky nelietajú, že nelietajú, už len robia pantomímu s krídlami. Takže hneď som drapsol ten diktafon, ktorý vy nemáte využitý. A... Ja taky nepotkal tohle chlapa. Jezdím blbýma štrekama. No jasné, no musíte ísť po D1, tam sa ide fajn pomaličky. Tam je to bez dáva. Tam i pobídete přes noc lidma. Ja, jasné. To je pro textaře úplnej ráj, D1. Petr Naď! Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Zdeněk Zahrádka. Zdeněk Zahrádka, v podstatě už podle vzezření je vidět, že fakír, ale jak jsi se dostal k tomu fakírování? No k tomu fakírování jsem se dostal tak, že vlastně v 74. roce jsem měl těžký úraz a zůstal mi to tady takový izev, no já vždycky tvrdím, že je to o těch žiletek, jak jsou ven. Jo.
Jaký je těžký úraz, jako on? Jel jsem s kamarádem, jsem jel na Pionýru a vlítli do nás dva trošku jako měli na alkohol hodně. Požrali. No, požrali, jak se říká česky. A vletěli do nás, jo. Takže já jsem měl 21 zlomenin, 22 rozdrcenin. A počkej, ty jsi na 21 zlomenin a 22 rozdrcenin. Ano. A kdo to počítal? Lékaři. Lékaři. No, protože to bylo v lékařské zprávě potom, že jo. Aha. A nejvíc to odnesla hlava. Jako ta byla úplně narošmelcovaná. Nebyla rošmelcovaná, ale mám vlastně desku, mám v hlavě, měl jsem proraženou spodinu lebeční, krvácení do mozku a tím jsem zblbnul. Počkej, no a mohl by si teďko přinést to své nářadí sem, že bychom tady předvedli, co umíš teda? Můžem, no, tamhle mám někde postýlku, takže tadyhle mám postýlku, takže na takovýhle postýlce, na takový postýlce jo, jako lehávám, na takovýhle postýlce lehávám. Jo, to je ideální, to je takzvaně, to je to zdravý spaní, nebo jak tomu říká. To je dobrý na rev má, nebo na takový věc. To je věci, akupresurní spaní. Tohle to jsou třístovky hřebíky. Ano, to jsou klasické třístovky. Je jich tady 68, hezky. My z toho máme celou půdu. No. Krováky. Krováky, no, klasika. No. A jsou teda pokarmiovaný, aby vlastně jako, kdyby náhodou jsem se na ně napích, tak aby to nebylo tak hrozný. Jo, aby nezreznul jako. To taky, protože pak bych je musel zase čistit. No, a takže vlastně tohle jsou třístovky, jich tam 68, hezký datum 68. No ty si na to hledadneš jako a spíš jako dobře. A já jako prostě vždycky před programem, tak vlastně přijdu, začínám program, že jo, prostě, takže ukloním, jo, chvíli medituju, začne mi hrát muzika, může hrát muzika hezky, takže... Má dlouhý začátek, že jo? Ještě delší. Jednou jsem na nich ležel i 24 hodin, to tady nemám zkoušet. Čiže, a tebe to opravdu netlačí ze spora? To máš opravdu rozbitý. Klidně si můžeš sem ještě takhle sednout, jestli chceš. Že bych si na tebe sednul? Jo, tady. Obejď nerad. Tě propíšu a zaprasím si kalhoty. No právě proto. Tak pojď ještě sednout. Nebo mám ještě... No ne, a teďko, to je jedna část, to jsou ty hřebíky. To je jedna část, no, takže... A co pak ještě vlastně máš? Takhle začínám ten program, pak dělám s vohněma, vohně tady vohně nejsou, bych tady nedělal moc. Nejsou povolení, takže... Vohně to nový tady, vlastně, no. No, polikání a tak dále, vohňu. No tak to je nuda vlastně, polikání. Opalování. A pak polikáš meče, že jo? Pak polikám meče, předtím teda ještě dělám s hadama. Prosím tě, máš tu hady? No, mám tak tady... Tak sem hady. Tak si tadyhle šáhneme takhle. Že takhle. Ty jsi sedal tady. A co to máš za hady? To jsou taky mazlíčkové. Počkej, co to je? To je hrozný škrálovský. No, tak ukaž Taťáně tamhle. Tohle je mládě. Jo, já si vezmu druhý, jo. Taťáno, posaďte se u nás. Mně to jde jak v té bundě, že? No, právě. Koža ke koži. Počkej, co to stojí? Tohle je nějaký naštvaný, ale... To je samice. To je samice. Je, no, ona je taková nervóznější. Ona je nervózní, vem! Jako já ji nechci. Podívej, dělám. Já vždycky již dělám s partnerkou, nebo s partnerkou. Tak ano, posaďte se. No, já jsem... Ne. Ale když nám řeknete, jak říkáte, když se jiskří, tak já se... Nebo vám ho dám kolem krčku. Fakírů v České republice je hodně. Počkej, co s ním mám dělat? Ona se nějak naštvala. Fakírů v České republice je hodně, takže jsem vyučil fakírku. Šehrizádu. Šehrizádu, ne? No, šehrizádu. Šehrizádu. A ono to má hroznou výhodu.
Protože takhle, když jsem vám ty hady tady půjčil, tak vlastně úspěch jsem spěděl já, i když vy jste s těma hadama dělali, tak když tam přijde ta Šehrizáda, krásná ženská, že jo, prostě s hadem, tak už nemusím nic dělat. Ale tak ty si mají nic neděláš, než je ukážeš. Ne. Já vlastně první vlastně jedu s Honzikem, takže... To je Honzik tam. To je Honzik, tohle to je Berta. Tohle takže, Berta. Takže si takhle přehodíme a ti to Petě takhle půjčím. Takhle tě půjčím na klín. Honzika, jo? Jo, on si vezme Honzika. Takže, já si vezmu pubertu, Bertu. Vemu Honzika, Honziku, dej mi pusinku, pojď. Ježkovi zra. Takže Honzik mi dá pusinku. Tatiano, posaďte se. Ber. Co to s nima děláš? Ber. Ješ. Takže tak lehce zauzvuju, no a vlastně potom jdu k divákům, že ukážu divákům, že... Jo, který to je? Peťovi, Honza. Honza. Peťovi půjčíme šálu. Ale Honzik takový úspěch, že někteří lidi odcházejí. To jsem nechtěl teda jako tohleto. Jo, ale stalo se to, čili se dá nic dělat tu. Zkusíme nějak dostat Wilhelmovou zpátky na pop. Já většinou... To nepojde po mě, ale tu Honza. Taťána je ochotná se jenom na ty hřeby, jenom aby nemusela sejít vedle hadu. Já když vlastně potom jako vidím, že ten divák jako má slovo fobii, nebo tak s tím hadem tam nejdu. Já myslím, že no to je jasně. Jo? Takže hady dáme zpátky. Tak vem i Honzu, nech může Taťána. Jo. Taťáno, posaďte se u nás. Až se zaklapne víko. Až se zaklapne. Až si Honzik dadne. Ano. Dobrý. Až se zaklapne víko. Čili na hady vy moc nejste. No, takže to máme teda. Hady v ohně jsme vynechali a teďko? Je, on mi zůstal nějaký řebík asi v zádech. Oni jsou trošku kratší. To máš takový komický začátek vymyšlený jako. Ani komický. Ani... Já jsem kdysi trpíval hodně rýmou. No a to odpadlo po té bouračce? Neodpadlo. Čili i ta deska má rýmu občas? Taky, protože je to nastydné ze zhora. Jo, takhle, prostě... on se to tam srazí, ta voda vlastně. Já nenosím to být... jako ten turban, jo. Já chodím občas jako prostovlasej, takže jako to. A to jsem jednou říkal, šťourám se stovkou řebíkem v uchu a najednou ticho. No jo, ano. No a oni říkají, že je lepší se s tím šťourám v nose prej, no. Jo. Takže... Ježiš. No ne, já nemám desku. Já mám normální mozek, já mám plnou hlavu mozku. A ukáž. Rýmu nemáš. Ne. Zdeněk Zahrádka. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.